Ahoj diváctvo, tak jsem dělal pokusy na vlastní rodině a vylezly mi z toho dva výsledky, o kterých se s váma dneska chci podělit. Ten první výsledek je, jestli je lepší mít VMP regulátor anebo MPPT měnič, střídač, baterkovač, všechno dohromadovač. A druhý výsledek, a to jsou ty největší pokusy na rodině, je, co se stane, když boiler prostě vypnu z elektriky a nechám všechno jenom na solárech při tom výkonu, který tady mám. Ty výsledky porovnání VMP regulátoru s měničem budou asi trošičku zkreslený, protože, jak jsem tady již mnohokrát teda varoval, tak na MPPT regulátor se střídačem a s baterkama mám připojených 720 W píků, který ale koukají na východ. Zatímco na VMP regulátor mám připojených 540 W píků a mám je otočený na jih. Takže ten výsledek je trošičku zkreslený tím, že jedny panely jdou jako líp ráno a odpoledne jim padá výkon a druhý panely jdou trošku hůř ráno, ale za to fungují jako později do večera. Takže ty celkový kilowatt hodiny, které z toho vylezly, tak se malinko budou lišit z toho důvodu, že prostě jeden z těch systémů není ideálně otočený, a to je ten východní. Potřeboval by ještě západní větev, ale to tam možná někdy dodělám, ale teď to nebude. No, takže jsem spustil dva testy najednou, což jak všichni víme je strašně chytrý nápad, a milý boiler jsem vypnul od elektriky. Aby ten test na rodině nebyl až tak krutej, tak mám v tom softwaru takovou malou obezličku, že když mě teplota v boileru nahoře spadne pod 36 stupňů Celsia, tak pokud zrovna nesvítí sluníčko a měnič běží normálně ze sítě, tak ten software zapne triakový regulátor a pustí mě do tápění. Takže tam je nějaká spotřeba i ze sítě a ta spotřeba ze sítě jsou ale ty nouzové stavy, kdy byl prostě boiler plný studený vody a systém se jako rozhodl, že takhle by to dál nešlo. Za ty dva týdny, kdy jsem tenhle ten pokus dělal, tak se tohle to stalo dvakrát. Jednou se to stalo, protože bylo strašně hnusný počasí a po druhý se to stalo, protože nebylo až tak hnusný počasí, ale ani super hezký a někdo docela šeredil s teplou vodou, že? Tak na to první to spotřebovalo docela málo, asi ani ne 1,5 kWh a na to druhý to bylo 2,5 kWh, jo, takže pak si to museli tady odpracovat. Jo. Tady vám ukážu takový super sexy grafík. Jo. Ten super sexy grafík v podstatě ukazuje, jakou jsme měli spotřebu tepla každý den z těch 14 dnů. Průměrně jsme spotřebovali asi 4,7 kWh za den, což celkem odpovídá těm mým předpokladům. Samozřejmě v zimě by to bylo víc, protože přichází studenější voda. Nicméně, když už jsme jako ze soláru nedostali dohromady ani 2 kWh, to znamená, že bylo sakra špatný počasí, tak samozřejmě došlo k tomu, že teplá voda v boileru došla, teplota v něm klesla a muselo se to malinko dotopit ze sítě, ale dotopilo se to jenom tak, aby tam bylo aspoň 36 stupňů a zbytek se prostě nechal na soláry, ať si to dotopí, což oni další den docela úspěšně zvládli. A zase jsme měli v boileru teplotu docela pěknou. Ten spodní graf se stupněma Celsia, tak ten ukazuje, jakou teplotu měl boiler na vršku v 6 hodin ráno. To je podle mě takový docela dobrý ukazatel, který jako říká, jak dobrý to bylo přes den a kolik se teplý vody vypotřebovalo přes noc a jak to vlastně celý dopadlo. Takže čtvrtý den vidíte, že to dopadlo dost blbě, že jsem tam měl 35 stupňů, to už je jako špatný. A další takovej mírný průšvih byl 12. den, kdy mi to teda padlo na těch 36 stupňů. Než přišlo sluníčko, tak se to ze sítě dotopilo, bylo to asi 2,5 kWh, no ale jako co se dá dělat. Tak, z tohohle toho myslím je docela dobře vidět, že za jako pěknýho počasí i těch pár panelů, který tady mám, v podstatě jsou schopný zásobovat celkem nezávisle tu naši rodinu teplou vodou.
Ta ranní teplota, když jako se na ten graf člověk podívá, tak se pohybovala za normálních okolností mezi 42 a 48 stupněma Celsia, což není super horký, ale je to tak nějak OK. Takže v tomhle tom ohledu, i když nebylo skvělý počasí a je to jako vidět, že chvíle má tam toho tepla z toho sluníčka nebylo zrovna moc, tak to pořád nějaké jako udržitelný, jo? No, takže takhle ten dvoutýdenní test probíhal. A teďka, jaký z toho mám výsledky, co se týče kilowatthodin? Další sexy graf. A ten sexy graf říká, že jsem na vyhřívání boileru za 14 dní spotřeboval 65,6 kWh. V přepočtu na koruny to je asi tak hodně. A z toho ze sítě, to znamená elektrika, kterou jsem platil dodavateli, tak bylo pouze 3,55 kWh. To znamená, 5% elektriky jsem nakoupil, 95% elektriky jsem si vyrobil. A to 26,4 kWh přes střídač, baterky a vytěžovač, teda přes triakový regulátor, a 35,7 kWh přes VMP regulátor. Takže kdybych měl připojený jenom ten VMP regulátor s těma 540 W-píkama, tak bych rozhodně boiler nezávisle neuživil a měl bych jako většině akorát studenou vodu. Nicméně to vytěžování z té druhé větve to docela slušně dohnalo a ty problémy jsem neměl. Když to vemu kolem a kolem, tak teoreticky by mi stačil kilowatt peak na to, abych tu naši tříčlennou rodinu dokázal v létě ve slunečném počasí zásobovat teplou vodou. Z toho se ukazuje, že to, na čem teďka jsem, je opravdu jako minimalistický systém, ale už je použitelný. No, teďka, přesto, že mám 720 W-píků puštěných do měniče, tak jsem z něj dostal méně elektriky než 540 W-píků zapojených přímo. A to ze dvou důvodů. A tady je potřeba jako to trošičku oddělit. Jeden důvod je, že samozřejmě ten střídač má nějakou činnost. Z toho vyrobeného množství elektriky se mi do střídavé části dostane asi tak třeba 80-75%. Plus samozřejmě tam nějakou účinnost má ten můj regulační algoritmus, který trošičku šetří baterky a nezatěžuje to úplně naplno. Jo? A druhá věc je samozřejmě taky to, že to funguje jenom dopoledne. Takže ty výsledky se můžou lišit podle toho, jestli ráno svítilo sluníčko víc než večer. Nemůžu tohleto prohlásit za 100% objektivní test, ale pro srovnání si myslím, že to není nezajímavý ani tak. Protože je jasný, že čím víc výkonu bych měl na VMP regulátoru a čím míň výkonu bych měl puštěný přes měnič, tak tím líp bych na tom energeticky byl. Jenže bych neměl UPSku. Takže já tady tímhle s tím způsobem obětuju něco pro to, abych měl záložní zdroj, abych měl střídavinu, i když na přívodu prostě nejde nic, abych měl nějakou kapacitu zálohované elektriky a budu muset něco přidat, abych měl rezervu. Teďka to rezervu nemá. Nicméně i s tím, že to rezervu nemá, tak se mi za 2 týdny, ne zrovna super hezkýho počasí, povedlo pro ten boiler zajistit 95% tepla ze solárních panelů. A to jsou starý. A to těch panelů je 14 po 90 W. No. A tohle je výsledek mých pokusů na rodině. Takže čau příště.